Ahoj všichni, moje jméno je Karolína a vítám vás u dalšího videa. Tohle video bude trošku jiný než obvykle a je to z toho důvodu, že dneska netočím klasický video, kde stojím před kamerou, ale bohužel ho točím jenom takhle na mobil, abych to zvládla takhle během svého pracovního dne. Každopádně proč točím na mobil a proč točím video, jako je tohle, je to, že pro vás chci natočit celý proces toho, jak točím svoje videa na YouTube. Takže pokud uvažujete o tom, že byste točili videa na YouTube, na Instagram nebo na cokoliv dalšího a nejste si jistí, jak začít, jak přicházet na různý nápady, jak se píšou scénáře a tak dále, jak vypadá takový scénář pro moje video, nebo jak si nastavuju foťák, respektive kameru, ale je to zrcadlovka klasická, takže tomu říkám foťák, tak je tohle z toho video něco pro vás. Podíváme se teďka nejdřív na to, jak tvořím scénář a z čeho si vybírám nápady, respektive jak ty svoje nápady nějakým způsobem si dávám do nějakého dokumentu tak, aby nikdy nenastalo to, že je nový týden a já nevím vlastně, o čem budu točit, co budu točit a tak dále. To znamená, můžeme jít teďka na to. Tak, první věc, kterou vám chci ukázat, je to, jak si organizuju všechny poznámky a to-do listy. Tady na mém počítači můžete vidět program, který se jmenuje Evernote. Tady to je napsaný Evernote a Evernote je vlastně program, ve kterém si můžete organizovat všechny poznámky a věci. Takže například tohle je nějaký dokument, ve kterém já si organizuju všechny svoje to-do listy. Tady můžete vidět, že tam mám 8.11. až 14.11. Omluvte můj špinavý displej osahaný. Každopádně vidíte, že mám přidat příspěvek, to už si ostatně můžu odkliknout, protože už jsem dneska přidala svůj týdenní reel, vždycky v pondělí přidávám Instagram reel. Potom mám napsat scénář, je tady napsáno plus druhé video o tom, jak točím tohle video, behind the scenes, jak točím video, takže to je to video, na které se teďka právě díváte, které teďka pro vás točím. Zároveň tam mám, že se mám nachystat na coachingy, to znamená, mám si přečíst zhruba, na čem pracujeme s klientama a co bych se měla projít z jejich úkolů a tak dál. Potom tady mám tři coachingy, jeden je od 1 do 2, potom od 14.30 do 15.30 a potom od 16 do 17 hodin. Tady vlastně je nějaká tahle prodleva vždycky půl hodiny mezi tím, abych si trošku odpočinula, nabrala síly, najedla se, přichystala se na dalšího klienta a tak. A potom tady mám, že mám odpovědět na e-maily a DMs, neboli soukromí zprávy na Instagramu. Zároveň tady je potom dneska výjimečně Instagram live, který mám vlastně na profilu Niny, to jste si možná všimli na mém Instagramu, když tak tady zazdílím možná nějakou ukázku po tomhle z tom klipu. Každopádně tohle je, co dělám dneska, obvykle pracuji jenom do těch 17 hodin, jak je tady napsáno, ale dneska je ten rozvrh tak trošku jiný. Další den vlastně tady je nějaký malej sneak peek toho, co budu dělat i zítra. Zítra musím zavolat do Jasmine Spa, což je místo, kam chodíme na masáže s mojí rodinou, pak zavolat zubaře, abych se objednala na nějakou půlroční prohlídku. Pak tam mám Uniqlo, to znamená, mám si tam vybrat nějaký dárky pro sebe a pro maminku, jak je tady už naznačeno vlastně, protože se blíží Vánoce. Potom mám jeden coaching a potom točím video a posílám to video Klárce, což je moje střihačka. A nakonec v 17.00 mám upozornit na upload. A můžete si všimnout tady, že mám obrovský dokument, plnej nějakých nápadů. Jo, tady například už jde vidět nějaký věci, které jsem převedla do nějakého videa, například 4 hacks to boost productivity and never miss a deadline, v češtině se to samozřejmě jmenuje jinak, jsou to v podstatě u toho i nějaký inspirace, to znamená, když vidím nějaký zajímavý článek, video, nebo si něco přečtu vlastně v nějakém newsletteru, třeba sledu newsletter, který se jmenuje Stacked Marketer o novinkách vlastně v marketingu, nejen onlineovým, ale všeobecně s ním i, no a tak dále. To znamená, tady je třeba vidět zdroj Stacked Marketer a tak. Mají úspěšní lidé, jen štěstí je další video, který už jsem vytvořila, který se týká třech druhů štěstí, nebo třech druhů nějaký příležitosti a jak vydělat prvních 20 000 skrze sociální sítě. Takže z těchto témat si jedno vyberu teďka a začnu psát scénář.
Takže teďka je 10.30 a já začínám pracovat na svém scénáři. Jdeme na to. Nejvýznamnější marketáci a jejich tipy pro lepší marketing. Nápad na tohle video jsem nevymyslela já osobně, ani jsem ho nenačerpala v nějakém magazínu, marketingu nebo v něčem podobným, ale napsala mi ho jedna paní v reakci na jedno moje předchozí video. To znamená, v každém videu se na konci, jak asi víte, ptám na to, jaký další video byste rádi viděli, jaký je nějaký téma, který by vás zajímalo, a tohle je právě něco, co mi někdo z vás navrhl. Takže to je to, pro co jsem se rozhodla. Nicméně, já samozřejmě z hlavy neznám všechny typy, triky a rady nějakých významných marketáků. To znamená, abych tohle video mohla udělat, tak vlastně předtím musí předcházet nějaký research, nějaký výzkum toho, jaký marketáci skutečně jsou nějaký, který považuji za důležitý a co konkrétního vlastně bych předala z toho, co mi u nich přijde důležitý za rady, typy a triky. To znamená, můj první krok bylo najít si na internetu nějaký seznamy nejlepších marketáků. Další krok je z těch marketáků potom vybrat ty nejdůležitější, nejzajímavější a tak dále. Já jsem je vybrala vlastně i na základě toho, koho já sama osobně považuji za skvělý marketáky, a na základě toho vlastně jsem vytvořila nějaký seznam, kde si následně teďka vyberu nějaký nejlepší, nejzajímavější typy a triky a ty zpracuju do toho scénáře. Tak, tady můžete vidět, že mám hned několik záložek, ve kterých jsou různý blogový články různých ostatních marketáků nebo blogerů, prostě různých influencerů a tak dál, kteří se rozhodli napsat nějaký články v podobném duchu, to znamená, jaký jsou nějaký vyznačné osobnosti marketingu, a od těch jednotlivých osobností sepsali pár rad. Není to tak, že bych neměla nějakou hlubší znalost všech těchto témat. Například tady máme, to je Gary Vaynerchuk, jo, ale tady to je třeba článek, který se zabývá knížkou Breakthrough Advertising, respektive jako jednu osobnost jsem si zvolila Eugenea Schwartze, což je velmi známý v zahraničí marketák, napsal jednu z nejlepších knih o marketingu, kterou vám taky neustále ve svých videích doporučuji, která právě se jmenuje Breakthrough Advertising, nicméně jde objednat jenom z Ameriky a stojí asi 3800 korun. To znamená, není to úplně pro každýho, je to velmi, velmi těžká, složitá literatura, skutečně si to člověk musí přečíst několikrát, aby tomu porozuměl. To znamená, já jsem si vyhledala už i nějaký marketáky, který znám, akorát místo toho, abych listovala celou knížkou, tak si tady čtu různý sumarizace, ze kterých můžu snadno odvodit, co je a není důležitý pro to, abych to video vlastně mohla vytvořit. Takže tak, mám tady Advertising od Hopkinse, pak tady mám Breakthrough Advertising od Schwartze, teda pak tam mám od Hopkinse, což je další vlastně známá knížka, Scientific Advertising od Clouda Hopkinse, a mám tady i svého oblíbence, kterýho jste tady viděli na první stránce, a to je Gary Vaynerchuk. Takže už jsem dokončila research, už jsem si vlastně tady za nějakých, jestli koukám správně, 10-15 minut od toho posledního videa, tak jsem si vytvořila vlastně nějaký seznam hlášek, který chci potom použít, nebo těch rad, který v tom videu zazní. Tak, a tady už vidíte, jak se začíná tvořit ten scénář. Vidíte, že tady je nějaký nadpis, nejvýznamnější marketáci a jejich tipy pro lepší marketing. Thumbnail, který zadávám své střečce Klárce, je, co vlastně má být na obrázku, který lidi uvidí na YouTube. Je tam napsáno já a kolem mě obličeje významných marketáků, takže potom Klárce pošlu nějaký fotky těch lidí, který jsem tam nakonec využila, a už můžete vidět, jak vypadá můj scénář. Vidíte, že tam je to, co říkám vždycky na začátku. Ahoj, moje jméno je Karolína a vítám vás u dnešního videa. Mezera. Tohle video točím na základě komentáře, který, mám tam chybu, to nevadí, protože to potom čtu stejně, takže píšu všechno na první pokus, nějak to needituju, protože pokud je tam nějaká chyba, tak ji opravím už v tom, jak vlastně mluvím, ne v té konkrétní vlastně, ne v tom scénáři, protože ten scénář nikdo neuvidí a jenom dnes vlastně ho vidíte. Takže tam říkám, tohle video točím na základě komentáře, který mi někdo z vás zanechal na jednom z mých předchozích videí. Obsahem komentáře byla žádná
žádost o rady historicky známých marketáků, které můžeme využít i v dnešní době pro náš vlastní marketing, bla bla bla. No a nakonec tady potom, co žádám o like na každý moje video, takže teďka dejte tomuhle videu like, jestli se vám tyhle videa líbí, protože tím uspokojíme tajemné bohy YouTube algoritmu a moje videa tak uvidí více lidí. Předem díky moc, super. A tady už jsou konkrétní rady, o kterých chci v tomhle tom videu mluvit. Jako osobnosti jsem si vybrala Henryho Forda, Davida Ogilvyho, Dale Carnegieho, Steve'a Jobse, Claude'a Hopkinse, Eugene'a Schwarze a Garyho Vaynerchuka. Takže to máme raz, dva, tři, 4, 5, 6, 7. No, máme krásné magické číslo 7, což je možná odpověď na některou otázku, kterou mi možná kladete. Důvod pro to, proč ty věci jsou vlastně takhle jako po těch jednotlivých větách a proč ty věty nejsou spojený do jednoho článku, je jednak to, že by se to velmi špatně četlo, že jo, až bych to video natáčela. No ale za druhé, a to je důležitější, je to, že ty věty, tak jak je vidíte, tak to je ta jediná část, kterou zvládnu říct vlastně najednou. Malá přestávka na mazlení. Tak tady vám chci jenom ukázat, co všechno jsem teda napsala. Nakonec jsem si napsala ten scénář kompletní, abych nemluvila spatra, ale aby když už vám něco takhle ukazuju, tak aby to skutečně bylo tak, jak to dělám většinou, to znamená v těchhle z těch konkrétních bodech. Tak, tady vidíte, že vlastně jsem si skopírovala přepsala nějakou část, kde mluvím o těch jednotlivých tvůrcích, jak jsem říkala, ty jednotliví marketáci. No a potom, co jsem vám chtěla ještě ukázat, je to, že jednak tady, jak jsou vlastně zvýrazněny všechny ty konkrétní hlášky a všechny ty konkrétní marketáci, tak jsem si je takhle postupně, vždycky, když jsem nějakýho probrala, tak jsem se ho zvýraznila, abych nezapomněla na to, že už jsem o něm v tom scénu mluvila. Takže tady to je zvýrazněné jenom proto, že už jsem mluvila o všech, to jsou všichni zvýraznění. No a tady ta poslední část, pokud se chcete jako jedni z prvních dozvědět, kde vyjde můj digitální kurz prodeje na Instagram, který právě chystám, napište mi zprávu také na Instagramu, bla bla bla. Tady vlastně mluvím o tom, že chystám nějaký digitální kurz, na který se mimochodem i vy, který se díváte teďka na tohle video, můžete zapsat na moji čekací listinu, když mi napíšete a mít to za výhodnější cenu. Každopádně ještě ten kurz není hotový. Takže tohle je hláška, kterou říkám na konci každého videa a tím pádem není důvod, abych ji neustále psala dokola. Tohle je jenom moje call to action, nějaká výzva k akci. A proto, když se tady podíváte do mého starého scénáře nějakého, tak vidíte, že to mám tady zvýrazněný. Tenhle ten scénář, ze kterého jsem to skopírovala, je jedno z mých předchozích videí, jak být produktivnější, 4 typy. A vidíte, že to, co jsem vlastně vám tady říkala, jsem dělala i v tomhle tom videu. Jo? Je to úplně to samý, prostě po jedný nebo dvou větičkách napsaný celý ten text tak, abych to mohla snadno odříkat v podstatě. Takže když se překlikneme zpátky na tohle video, tak vám ukážu, jak je to dlouhý, takže 6 stránek z 6, tolik slov vlastně v jednom takovémhle videu. Takže tady vidíte, kolik je zatím práce, záleží na vás, chci slyšet váš názor, jestli vám to přijde jako hodně práce nebo jako málo práce. Každopádně tohle to dělám každý týden, většinou v pondělí, předtím, než mám odpoledne klienty na svůj coaching prodej na Instagramu, který bohužel teďka bude brzo končit, protože už mám tolik zájemců, že to nestíhám a právě proto bude ten kurz. A to je možná otázka, jestli všechny tyhle ty svoje videa, to, že mám třeba 4 typy nebo 5 typů a tak dále, jestli je to nějaký kouzelný marketingový číslo, není. Je to prostě, pokud najdu jenom 2 třeba hodnotný typy, tak to video nebudou 3 typy, budou to 2 hodnotný typy. Pokud najdu 7 osobností a chtěla bych tam mít jenom 5 osobností, tak ne, dám tam všech 7 a tak dále. To znamená, že důležitý je pro mě jenom to, co má nějakou hodnotu a to, kolik těch typů, triků a tak dále, nebo osobností ve videu je, nějak neřeším. Prostě to nechám, ať to nějakým způsobem přirozeně vyplyne. Takže tak, teďka už mám nějakou teda základní kostru scénáře, mám tam, co v tom videu říkám na začátku, mám tam nějaký ty osobnosti, no a teďka je na mě v podstatě, abych se rozhodla o tom, jestli je to freestyle scénář. Freestyle scénář je to, že tam je vlastně několik
tolik bodů za sebou. V podstatě i tohle, co teďka pro vás točím, je freestyle scénář. To znamená, že tam mám jenom ty body, co ty dané osobnosti říkají, a já je vlastně přečtu na kameru, ale potom, co se snažím vlastně ty citáty nebo tyhle věci nějak vysvětlit, tak už vlastně mluvím z patra, snažím se jenom prostě mluvit a nějakým způsobem si nepsat už ty jednotlivý body. To je mnohem jednodušší pro mě samozřejmě, je to i jednodušší, předpokládám, pro Klárku, protože nějaký tyhle ty přeřeky po ní nechci, po mojí střihačce tě jako vystřihává z toho, ale zase ty videa jsou strašně dlouhý, jak jste si možná u mých minulých videí všimli, že některý videa, kde je to třeba jenom Q&A, kde odpovídám na otázky, tak to video má třeba jako půl hodiny, klidně i hodinu a tak dále. Pokud se vám dlouhý videa líbí, tak mi to napište dolů v komentářích, nebo pokud se vám naopak líbí videa krátký, taky mi to dejte vědět, protože mi to hrozně pomáhá v tom rozhodnout se, jaký typ obsahu pro vás vám tvořit, jenom vlastně založeno na tom, co vám se líbí, protože ty videa tvořím kvůli vám, ne kvůli sobě, i když mi to taky baví samozřejmě. Takže tak, takže buď je to takhle v bodech a já o těch bodech jenom nějak mluvím, a nebo je to doslovně, jako jste viděli vlastně, ahoj, moje jméno je Karolína, vítám vás u dalšího videa, bla, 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 bla a ty další věci. Když říkám, že nedokážu nějaký ty věci říct najednou, ukážu vám, jak to probíhá. Uvidíte to i potom, až to celý video budu točit, ale tady jako nějaká krátká ukázka. Přečtu si, co je první věta, takže někde tady dole si čtu, co je ten scénář, tady před sebou mám kameru, přečtu si, ahoj, moje jméno je Karolina, vítám vás u dalšího videa, jo, super, dobrý, podívám se do kamery a řeknu, ahoj, moje jméno je Karolina a vítám vás u dalšího videa. Přečtu si další větu. Dnes se budeme bavit o významných osobnostech marketingu. OK, dobrý, zapamatuju si to. Dnes se budeme bavit o významných osobnostech marketingu. No a pokud se přeřeknou, Klárka to vystřihne, pokud se nepřeřeknou, tak to jetí je v pořádku a nastřihne ho na to původní. No a takhle jednoduše, nebo jednoduchý to není, ten proces trvá hodiny a hodiny, scénář mi trvá napsat třeba hodinu, pokud dělám nějaký složitější research, tak i delší dobu. No a Klárce to musí trvat několik hodin, že jo, každý tohle z toho video se stříhat, potom to vyexportovat, poslat mi to, já potom to video vezmu, nahraju a tak dále. Ale nicméně to všechno uvidíte potom v tom videu dál, takže jenom abyste viděli, jak si ten scénář třeba sami pro sebe napsat, když něco takového tvoříte, abyste si zbytečně nepřidělávali práci. To znamená, abyste zbytečně vlastně si nedělali scénář, kde bude několik vět najednou, protože to nikdy neřeknete, a zároveň abyste se úplně na začátku, nebo zvlášť pokud je to vaše video informativní, nesnažili v podstatě hned mluvit z patra, protože to je strašně těžký. Teďka třeba v tomhle tom videu dokážu mluvit z patra, protože se bavíme o něčem, co dělám každý den nebo každý týden, a není to žádný komplikovaný téma. Nicméně, kdybych měla skutečně tady citovat nějakou marketingovou strategii a vysvětlit jí správně, srozumitelně, tak, aby tam nebyly žádný chyby a aby pro vás fungovala, tak to není zdaleka tak jednoduchý, jako to třeba vypadá. Takže na tyhle věci skutečně potřebuji mít ten scénář a vlastně nějakým způsobem na sebe nastřihávat ty správný jetí a vystřihnout ty chybný, protože vždycky se přeřeknete, vždycky to bude jako komplikovaný, a zvlášť pokud začínáte, tak se vůbec nesnažte to všechno dát najednou. Takže tak, a já jdu zpátky na psaní scénáře. Fuh, takže video je konečně dopsaný, nakonec mi to zabralo víc času, než jsem čekala. Začala jsem psát někdy okolo 10:30, to jsem si dělala ještě nějakých 10-15 minut nějaký výzkum a potom jsem začala psát. Takže teďka je 12:04 a tvorba teda celého scénáře i s výzkumem mi trvala zhruba hodinku a půl. Pokud začínáte, rozhodně vám to takhle krátko trvat nebude, nicméně já už mám naštěstí nějaký cvik, díky kterému je to takhle lepší. Takže tak, a tím máme za sebou první část psaní scénáře a nějaký výzkum. Takhle začínám dělat všechny svoje videa. Nicméně točit video budu až zítra. Ahoj, takže jak jsem slíbila, jsem tady další den. Dneska je úterý 9.11., je to tak? Mm-hmm. Takže 9.11., včera jsem napsala celý scénář, viděli jste, jak jsem to udělala, byli jste u toho procesu. Dneska jsem byla dopoledne jenom zařídit pas, protože jedeme na nějakou dovolenou teďka na Mauritius, kterou si užijeme v lednu. Nicméně ještě předtím je čas pracovat, takže dneska natáčíme celý to video, který jsem si předepsala, a zároveň tenhle ten film o filmu. Dalšího klienta mám dneska až ve 14.30 výjimečně, normálně mívám v úterky dva klienty za sebou,
ale byla tam nějaká nesrovnalost s tím, kdo kdy mohl a tak dál, takže jsem si to musela pro klienta přehodit. No a teďka vám ukážeme s Natálkou, jak nastavujeme foťák, respektive jak si nastavujeme celý to natáčení a jak zapojujeme mikrofon a všechny tyhle ty věci, jestli vám to k ničem bude, a zároveň uvidíte celý proces toho, jak natáčím video, respektive nějakou ukázku. Kdybyste se měli koukat celou hodinu na to, jak se přeříkávám, tak byste asi tohle video daleko nedokoukali. Takže jdeme na to. První krok je ale nicméně pro Natálku zbavit se kocoura. Tohle je Ludovík, už jste ho viděli včera. Nechci si zvednout, aby jsme mohli pracovat? Co? Tak, tohle jsou všechny věci, které budeme potřebovat. Scénář, kočku, teda tu úplně nepotřebujeme, ale chce se všeho zúčastnit. Tady tohle je světýlko, který, když se takhle, abych vám to ukázala, zapne, tak tady, jo, tak takhle mi bude svítit na obličeji, abych byla vidět na tom videu. Dneska to úplně nebude potřeba, protože je venku krásně, ručník je tady natopení proto, aby si tam mohl náš kocourek nahřívat půlky. A tady tohle je jenom nabíječka, tímhle s tím přetahuju z SD karty videa do počítače. Můj foťák, pokud to někoho zajímá, je Nikon D500, 5100 teda. A tady v tomhle je taková ta věc na vyvážení bílé barvy, která se musí ukázat foťáku, aby byla ta barva automaticky vyvážená. Moc se na mě neorientujte v tomhle tom, protože na mém foťáku to z nějakého důvodu moc nefunguje, protože to asi s Natálkou ještě moc nezvládáme. A tady v tomhle tom je mikrofon, který se připíná normálně na oblečení. Tak, tohle je náš setup. A tady je můj tahák, respektive můj scénář na video, abych všechno zvládla odříkat. Tak jo, Kláry, pro mě natočíme teďka thumbnail k tomuhle z tomu videu, který právě točíme. Takže tohle video se jmenuje Nejvýznamnější marketáci a jejich tipy pro lepší marketing. 7 rad od nejlepších marketáků všech dob. A thumbnail je jenom, jak já dělám nějakou pózu a kolem mě budou hlavy všech těch 7 markeťáků, takže ti potom pošlu ty fotky těch markeťáků, který by se tam měly objevit. Takže tak. Ahoj, moje jméno je Karolína a vítám vás u dalšího videa. Tohle video točím na základě komentáře, který mi někdo z vás nechal na jednom z mých posledních videí. Obsahem komentáře bylo získat nějaké rady, tipy a triky od významných, historicky významných markeťáků z naší minulosti, které jdou využít i v dnešní době. Tak, video je natočený. Neukazovala jsem vám nastavení foťáku, protože to by bylo trošku zbytečný vzhledem k tomu, že každý máme jiný setup, každý máme jiný světelné podmínky a tak dále. Jediný tip, co vám můžu dát, je, ať si vyvažujete bílou barvu a nastavíte si ji buď podle nějakého dobrého nastavení, nebo ať si tam dáte vlastně takovou tu odrazku, nebo ne odrazku, odrazka je špatný termín, tuhle kartu. Šedá karta se tomu říká, nebo něco podobného, nevím, tak to ukážu foťáku a on rozezná, co je potom bílá barva ve vašem videu. Já vám radím něco, co sama moc nezvládám. Moje střihačka Klárka by vám to určitě potvrdila. Každopádně tohle je, jak natáčím video, a je to teda nějaká druhá část. Už jsme, pokud správně počítám, třeba na 2,5, možná na 3 hodinách tvorby obsahu pro jedno jediný video, respektive 3 hodiny práce jsou to zhruba. Psaní scénáře, natáčení videa a tak dál. Teďka se vrhneme na další část, a to je, že budu dávat dohromady materiály, který budu posílat Klárce, nějaký obrázky, fotky prostě, nevím, titulky, zadání střihu a tak dál, takže vám ukážu, jak tohle zadání střihu píšu, jak tyhle soubory Klárce na střih posílám. A potom ještě uvidíte to, jak když mi od Klárky přijde sestříhaný to video, tak co s ním potom dělám, jakým způsobem ho přidávám na YouTube. Video už začíná trvat ještě asi o hodinu déle, protože jsem teďka celou dobu připravovala pro Klárku podklady. Ukážu vám, jak to vypadá. V levém horním rohu, že ta moje složka tady, ta se jmenuje Nejvýznamnější marketáci a jejich tipy pro lepší marketing, což je přesně název tohoto videa. 127, protože to je moje 127. video, který půjde teďka
na YouTube. Takže tady vidíte všechny soubory, je tam nějaký soubor, který je ten scénář, aby se vlastně Klárka mohla podívat i na to, co říkám, kdyby neměla jasno v tom, jak to video vlastně bude pokračovat. Potom uprostřed jsou dva soubory, což jsou vlastně záběry z kamery. No a potom jsou tam všechny věci, které by se v tom videu měly objevit jako obrázky, to znamená fotky všech těch osobností a zároveň fotky všech knih, které jsem zmínila. Tak, málem jsem zapomněla na to nejdůležitější a to je tenhle soubor. Tohle to jsou vlastně pokyny ke střihu, který posílám Klárce. Je tady nějaký název toho videa, potom je tam to, co je v thumbnailu, to znamená v náhledu, v takovém tom malém obrázku, co vidíte na YouTube, když si na to video chystáte kliknout. Potom upozornění, že tam musí být tlačítko subscribe nebo odběr, abyste nezapomněli tenhle kanál odebírat, takže pokud to ještě neděláte, tak teď je ten pravý čas. Potom, že neodkazujeme už na můj web, ale na můj Instagram, kde si mě můžete napsat právě o to, abych vás nezávazně zapsala na ten nový kurz zdarma, aby se dozvěděli, kdy vyjde. Potom, že tam dát vždycky to, co říká nějaký ten známý markeťák, nebo co jsem shrnula vlastně z toho jejich učení, takže tady je vlastně, jsou všechny ty nejdůležitější věci, co říkají. A potom ještě fotky osobností a publikací vždycky v momentě, kdy o nich mluvím. Nemůžu Klárce napsat konkrétní čas toho, kdy o nich mluvím, protože jednoduše, až Klárka to bude mít sestříhaný, tak teprve bude vědět, co se v jaký minutě nachází a tak dále. Tak, videa Klárce posílám přes tuhle službu, což je úschovna.cz, je to zadarmo a tady můžete vidět, jak se už ty soubory posílají. Není to moc dlouho, protože mám poměrně rychlej internet, na mém starém internetu tenhle proces trval třeba 6 hodin. No a další krok je na Klárce, ta tohle video sestříhá pro vás a pošle mi ten střih na Google Drive, kde se já na něj potom podívám, schválím, když tak ho pošlu zpátky, pokud ještě něco není třeba tam upravený, nebo jsme se na něčem, se v něčem nerozuměli třeba a tak dále. A pokud v tom videu nebudou žádný chyby nebo nesrovnalosti, tak ho posílám na YouTube. Takže jak jsem říkala, další krok je na Klárce a jakmile Klárka to sestříhá, tak pro vás můžu natočit další část, což může být kdykoliv. Může to být někde na konci tohoto týdne, třeba ve čtvrtek, v pátek mi většinou Klárka posílá nový video, ale možná to může být některý z těch, co jsem natočila třeba minulý týden. Takže až moje potom tohle nějaký video od Klárky, tohle konkrétní přijde, což bude buď na konci tohle týdne, nebo na začátku, teda na konci druhého týdne, tak se vám ozvu a natočím vám další část tohohle procesu. Doufám, že už na sobě nebudu mít stejný svetr, to bych se trochu styděla, ale je můj oblíbený, takže se uvidíme za několik dní. Zatím. Tak opět ahoj, tohle to další video točím až 22.12., takže trvalo hodně dlouho, než jsme s Klárkou to poslední video, který v tomhle tom videu stříhám a vytvářím a tak dál, tak to trvalo hodně dlouho, než jsme to zkompletovali. Já jsem částečně i zapomněla na to, že už jsem tohle video točila a samozřejmě, Bůh to tak chtěl a mám stejný svetr, jako mám ve všech těch ostatních klipech. Přísahám, že nosím i jiný oblečení, jenom to samozřejmě zase tak vyšlo. Ironie je silná, že jo, takže logicky mám ten samý svetr, jako jsem měla na sobě doteď. Takže vím, že už je to video strašně dlouhý. Viděla jsem, že nějaký ten základní soubor, na který teďka navazuju, už má asi 27 minut. To znamená, není čas ztrácet čas. Ukážu vám hned, co se děje poté, co mi Klárka video pošle. Tak, jak můžete vidět, tak tohle video pro vás budu vytvářet už ve svojí nové kanceláři. Tady přejedu blíž a ukážu vám prvně naše složky, které používáme s Klárkou. Tady můžete vidět, že jsou některé videa, na kterých pracujeme nebo kterými Klárka poslala. To, který stříháme v tomhle videu nebo který jsem vám ukazovala, je 127. Nejvýznamnější marketáci a jejich tipy pro lepší marketing. Tady je celý to video, který už poběží brzo na YouTube. Tak, to stačí na ukázku. A tady je thumbnail, který mi Klárka vždycky ke každému videu pošle a je tam vždycky nějaký krátký zadání, který už jste viděli. Takže jakmile si zkontroluju, že video i vlastně ten thumbnail v pořádku, že tam není žádná chybka nebo nesrovnalost, tak si tyhle soubory stáhnu do počítače a nahraju je na YouTube, což je další krok.
Tak, teďka se nacházíme v YouTube Studio, což je vlastně nástroj od YouTube, kde můžu spravovat svoje videa. A vidíte tady, že mám naplánovaných hned několik videí. Nikdy vlastně nedělám video, nebo velmi málo kdy, rovnou na příští týden. Většinou máme nějakou rezervu takovouhle s Klárkou. To znamená, tady to video, o kterém jsme si teďka povídali, je naplánovaný na 28.12., to znamená na příští týden. A vlastně tady mám ještě jedno na 4.1. a 11. První. Takže když se mrkneme na tohle video a dáme možnosti upravit název a popis, ne, to jsem nechtěla udělat, chtěla jsem se podívat na tady to tlačítko podrobnosti, tak vám můžu ukázat, jak vlastně tohle video nastavuju, když ho vypouštím. První věc je titulek, takže ten mám tady, potom kopíruju vždycky ten text z jiných videí, respektive mám takovou poznámku, ze kterého to kopíruju, takže informace o mém kurzu a kde se na ní můžete přihlásit, potom nějaký krátký popisek toho, o čem tohle video je a další odkazy, odkazy na jiný videa nebo na moje webové stránky a tak dál, klíčový slova, a nějaký hashtagy. Ty hashtagy jsou v podstatě k ničemu, ale zobrazují se pod tím videem a mně přijde, že to vypadá líp, než když je tam jenom lokace toho videa, což je Praha. No a tady je vlastně nahraný ten thumbnail, ten vlastně náhled, můžu to video předat vlastně i do nějakých playlistů, to většinou používám na Q&A, otázky a odpovědi, na který se mě ptáte na Instagramu a já je potom dávám sem. Potom, jestli je to video určeno dětem nebo není určeno dětem, tak samozřejmě tohle video není specificky určeno dětem, jestli je tam nějaká uvnitř videa placená propagace a tak dál. A nakonec to asi nejdůležitější a to jsou štítky. Tady zrovna u tohohle z toho videa mě nenapadaly žádný další štítky, abych tím vyplnila prostor na veškerou jako délku nebo veškerý možnosti. Můžeme použít až 500 znaků, ale tohle jsou třeba některé hashtagy, které používám. Jak na reklamu a sítě, protože to je název mýho kanálu, jak na sociální sítě, jak na sítě, sociální sítě a tak dál. Nechám vás, ať si to když tak potom přečtete, ať už tohle video není příliš dlouhý, tak si to když tak můžete zastavit. Čeština, že tento obsah se nikdy nevysílal v televizi v USA, protože oni tam mají nějaký specifický požadavky pro tento typ videí. Jazyk názvu a popisu, to si ostatně tady můžeme vybrat. Můžeme si tady dát čeština, tak to je nějaká novinka na YouTube. Kdy byl ten záznam vytvořený, což 2.12. jsem to video teda nahrála na YouTube. A tady vlastně, jaká je to kategorie. Takže já dávám vzdělávání a tyhle ty ostatní nastavení ohledně komentářů jsou automatický. A to je vlastně všechno. Tady jste mohli vidět celý proces od toho, kdy v mojí hlavě nebo někde na internetu najdu nějaký nápad a vytvořím vlastně celý scénář, video natočím, sestříhá ho pro mě Klárka a jakým způsobem ho potom nahrávám na YouTube. Takže tohle je úplně kompletní proces, který je za úplně každým mým videem na YouTube. A ten čas, který se od té doby odehrál, nejsem si jistá, jak dlouho Klárka to video stříhá, takže možná tady napíše nějakou časovou vlastně, nějaký časový úsek, jak dlouho jí trvá to video sestříhat. A z mojí strany to je teda celkem, už jsme měli nějaký 2,5, třeba půl hodiny tam, s tím nahráváním to je další hodina, takže z mojí strany je to 3,5 až 4,5 hodiny, plus Klárka tady může dát nějaký součet, kolik jí zabere střih a uvidíte nějaký celý číslo toho, jak dlouho vlastně celý ten proces trvá. Takže určitě mi to stojí za to, hrozně mě pro vás baví dělat videa, ale hrozně by mě potěšilo, jestli se vám tohle video líbilo, nebo jestli se vám líbilo jakýkoliv jiný z mých videí. Budu strašně ráda, když dáte videu like, dáte odběr, aby vám neuniklo žádné další video a třeba mi napište i komentář o tom, co byste chtěli vidět příště. Takže už to video nebudu dál natahovat, bylo dlouhý dost, takže zatím ahoj!